Magic Box uvádí. Mein Kampf. Flákače. Radši žebra jak radou. A co dělá císař? No tak herce, kde vězíte? Všichni čekáme jenom na vás. Jenom jsem se dělal trochu hezčím pro dámy. Promiňte. Sem se dívejte, prosím, sem, hle. Už nemůžu to hudlání poslouchat. No tak, kdo si myslí, že seš, pan Bíček? Ano, mé jméno budeš pochváleno. Právě jsem vymyslel dvě přikázání. První, i když si mnozí lidé myslí, že jsou páni, je jenom jeden pán. A to jsem já. Druhé, všichni lidé jsou si rovni, protože i černoši sarou hnědý. Aha. Tak udělej zázrak. Sem se dívejte. Naposledy sem se dívejte, panstvo, prosím. Vidím, co ty nevidíš. Co k čertu vidíš na Šaredovi, jako jsem já? Jsem chudej, starý a vošklivý. Žádnej blondětej vídeňský lipicánský hřebec. Šlomo, nikdo neumí vyprávět příběhy jako ty. Hodně se ochladilo, co Lobkovic přičaroval tu bouřku. On je vážně bůh? Ne, Lobkovic není žádný bůh, ale šílenej... Košer, kuchař, kterýho jeho šéf Moskovic vyrazil, protože smíchal tavený sýr s hovězí špičkou. A to se nesmí? Vždyť to je přece urážka Mojžíšových zákonů. Ale když není pán Bůh, proč mu to nepovíš? A necháš se od něj trápit, jako kdyby byl? Mošt, který piješ, dej také druhému. Octu ušetři také svého bližního, to je židovská moudrost. Možná je mi tohohle Boha líto, vždyť každý člověk je... něco jako Bůh.
Koupí tuhle knížku, jiný potřebovat nebude, protože v ní je všechno. Začátek i konec světa. Starý a taky nový zákon. Zázraky a proroctví všech dob v ní jsou. Všechno. Jenom v jednom svazku. Mezi náma na či ještě čekáš? Já už jednu Bibli mám. No výborně, můj příteli. Pro lidi, co všechno mají. Tu tedy máme. Pšt. Tu máme Fanny Hillovou z venčí Bible, uvnitř erotika. Fanny Hillová padlá holka zneužitá, odkopnutá špatnými mužskými, tam je úplně všecko. No jen ber zbožný příteli, když to nevezmeš hned, budou tě podezřívat, že jsi nějaký divný. Šlomo, a ti vypadnou všechny zuby, až na jeden. A ten, ať tě bolí až do konce tvých dní. Jo, byl jsem k tobě jenom upřímnej. Ty si zbrech chytneš a nemůžeš se podrvat. Je mi líto, že jsem ti řekl Lobkovici. A ne svědče. Jo, a ne svědče. Jeho jméno budíš pochváleno, ale víš, zamyslel jsem se. Píšu knížku. Pro mě? Ne. Tak o mě? Ne. Převrat musí přijít. Krev musí týt. Kriste. Tahle země se nikdy nezvedne, dokud tu bude žít jen jedinej Židák. Kdybych já seděl v Ovburku, můj bože, honil bych všechny zatracený Židy, až by všichni utekli krve sajové. Drž už. Vždyť je to pravda. Silná ruka musí přijít a nejlíp armáda. Rychlá válka vyřeší všechny naše problémy. Plácáš nesmysly. Je jen jedna kniha a ta už je napsaná. Říká všecko o všem. Taky o kafi, kterým ses zrovna pobrindal. Ne. Musím napsat svoji vlastní knížku, abych vyhnal zlo z mýho srdce, dřív než to zlo vyžene mě. Nedívej se do propasti, jinak se podívá do tebe. Já? Vždycky ráno, když musíme odsud, tak si marně lámu hlavu. Bože, jak mám začít? Když se nedostaneš přes začátek, musíš začít před začátkem. Špindíra! Koukej rychle padat dovnitř, ty vožralo jeden! Pozdrav Bůh, promiňte. Tohle si vem s sebou. Prosím, pěkně. No co je zas? Kde najdu paní Meršmajerovou a její azyl pro umělce bez domova? Můj život se má jmenovat. Můj život? Jo. To má být titul pro potenciální klasiku? Pozdrav Bůh. Hitler, Adolf. A co takhle? Memoáry. Příšerný. Memoáry.
Koupila by si tvoje máma knížku nazvanou Memoáry? No tak, jsem sirotek, jo? Co třeba Šlomo a Julie, nebo Šlomo a Izolda, nebo Utrpení mladého Šloma? Ale... Co takhle můj boj? Teď jste na to káp. Kdo se vás ptal? No? Je to pokoj číslo 4? Tady všichni bydlí na 4. Matka vás nenaučila správnému chování? Naučila. A já jsem ta její ponaučení věrně dodržoval, vzdor hluboce zakořeněnému odporu vůči autoritám. Což ve mně nakonec vykrystalizovalo v nezvratné rozhodnutí nekráčet ve šlép jejich mého neboštíka otce, jejíž sekera osudu předčas do tmavého hrobu a hledat ne jako pouhý úředník, nýbrž jako umělec. Ve městě Valčíku své štěstí. Je to předurčení, jež mi je dáno značným malířským talentem, pánové. Na jednoduchou otázku očekávám jednoduchou odpověď, ne píseň Nibelungů. Co shledávám odporného? Ne. Hnus budícího na nějakém cizinci je jeho pokus ponížit mou jazykovou dovednost na směšnou hru, ano nebo ne. No, to bude něco. Cože, cizinec? Tady jste cizinec vy. Takže prosím klid, ještě jednou. Copak vás matka nenaučila žádnému chování? Tohle není váš byt. Vtrhnete sem a narušíte mou intimní sféru. Ano, právě jsem tu totiž pracoval na své knize, než mě Bůh přerušil. Kdo? Inu, Bůh. Ten je mrtvý. Myslíš? Saď se. Prohrál jste. Matka vám opomněla vštípit, že se klepe, než se někam vejde. Chytré. Mohl bych vaše neněmecké argumenty roztrhat na cucky. Ale k tomu se já nesnížím, pane. Na důkaz velkomyslnosti vám ustoupím. Spokojen? Zaklepal jste a vešel dovnitř. To je chyba, správně se zaklepe, počká se, než se ozve dále, a pak se vejde. Takže ještě jednou. Entrez! No prosím, kde to? Kafe? Ne. Mlíko a cukr? Obojí. Nemáme. Jediná volná postel je tamhle. No tak zmizni, vypadni, dělej! Nemáte ani kabát? Ne. Můžete mít můj. Tady, dokud budu spát. Topí se tu jen do rána. Stává panstvo! Zbalte si věci a padejte z pokojů! Když budete chrápat, hezčí nebudete. To platí taky pro tebe, ty malá tyrolská couro. No co je? Bude to ještě dneska, nebo co? Jo. Tak pohyb, pohyb! Franci, dones to! No tak dělej a dávej pozor, ty jedno budiš ničemu. Tak. Pěkně, pánové. Dneska máme vynikající bramboračku. A kdo v ní něco najde, smí to sníst, jasně. Tak a další, prosím. Další, prosím. Tak pojď, hezky. Hezky na kotel. Další. Tak. Prosím, pěkně. Herce!
Tohle asi nesmíte. Prosím, další. Díky, žide. Za kabát. Jo. Otec mě varoval, abych nevěřil všemu, co se ve Vídni říká. Radím ti, abys nevěřil všemu, co ti říkal táta. Miloval jsem svého otce. Náš grandiozní generační konflikt ovšem nepopírám. Otevři! Kde máš vysvědčení, Adolfe? Já tě zabiju! Budu grafik, tati. Nikdy v životě, odpověděl. Ale tím spíš, říkám já. Už na škole jsem byl nejlepší malý své třídě. Díky. To je on? Pošta z Akademie umění, pane Hitlere. Byste připuštěn k přijímací zkoušce. Já to věděl. Tady mi to podepište. Ale jak víte, že mě připustili? Odmítnutí dostávají tlustší obálky, tahle je moc tenká. Můžeme se podívat? Jistý druh radikálního realismu. Tady je zátiší. Kukuřice v pološeru. To je ale... To je úžasné, už se mi zbíhají sliny v puse. Mě taky. S rozpuštěným máslem. Mám nejvíc tušená. Tady. Víte, co je akvarel? Slyšeli jsme o tom. Nazval jsem to Můj pes v pološeru. To je můj pes. Taky mě to napadlo. Prosím, podívejte se na tu perfektní perspektivu, ten jeho věrný pohled. Vy máte rád pološero. Je to umělecká výzva, ano. Tady. Poctivá kresba uhlem. Matka v loupehrách. V pološeru. Jo, to je v skutku velmi dojemné. To je nebe umění. Tak pojďte, Hitlere. Tady. Jo! Co je, Hitlere? Vždyť je to skvělý. Jak mám studovat bez matčiny hovězí špičky? Jsem z těch témat pro přijímací zkoušku na nervy. Vyhnání z ráje. Takový škvar. Všecko je figurativní, v tom není moje síla. A propos ráj, Hitlere. Hitlere, kam jdete? Rád bych se zeptal, kolik stojí obrázková knížka, kterou máte ve výkladu. Salom. Pozdrav Bůh. Je mi líto, ale neprodávám knížky. Ale ve výkladu přece jednu máte. Jistě, pane, je to kniha Mojžíšova. Jo, a rád bych si ji koupil, pane Mojžíš. Je mi to líto, milý pane, ale tady to není knihkupectví. A co teda tady je? To je totiž tak, já jsem Isaac Mandelbaum, obřezávač zdejší židovské obce. Tak proč máte ve výkladu knížku a ne něco, co symbolizuje vaše řemeslo? A co bych tak asi měl podle pána do výkladu pověsit? Třeba bych vám mohl pomoct nějak jinak. Nevěděl bych jak. Nejsou náhodou z Leoningu? Smím-li se na to zeptat? Z Lince? Odkud to víte? Narodil jste se mezi lety 1885 až 1889. Jo, souhlasím, my se známe? Ne, ale tou dobou tam totiž působil jeden můj kolega, Rep Mojše, jako mohel. Rep Mojše nikdy neuměl udělat rovný řez, a proto si vždycky počural ty nohavici. Koukněte se, ještě mám tam neuschlé kapičky. Obřezanej? Já? To je naprosto bezedná drzost.
Moje krev je čistá jako prašan. Pocházím z rasy tuhé jako kůže, tvrdé jako krupová ocel a hbité jako chrti. Uklidněte se, mladý muži. Jakže se to jmenujete? Hitler. Máte pravdu, nevypadáte jako Žid. No, vy taky nevypadáte jako Číňan. Chytré. Chcete, abych řekl, ale já nejsem žádný Číňan, a vy byste řekl, ale já nejsem žádný Žid. Já vím, co vím. Vaši předkové pocházeli určitě z... Lvova? Vzdálený bratránek. Jaká šťastná náhoda, vítám vás ve Vídni. Cože? Bratránek ze Lvova? Přestaňte mě štosovat! Jo, jo, slyšíte, to je slovo z Talmudu. Ve vídeňském registru o sobě 23 Hitlerů a všichni jsou z Oděsy nebo z Mukačeva. Nebo ze Lvova. Nikdy jsi neslyšel o našem strýčkovi Benovi? Jaký strýček Ben? Ten, co šilhá? Ne, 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 to je ten s Voletem. Nikdy jsem o něm neslyšel. Škoda. Taková blbost. Ne, Talmud. Další bratránek? To je kniha. V němčině? Taky. Vysvětlím ti to na příkladu. Dvojčata propadnou komínem. Jeden vyleze ven umazaný, druhej čistej. Který se půjde mejt? Ten umazaný. Omyl. Vidí toho čistýho a myslí si, že je taky čistej. Zkusíme to znova. Dvojčata propadnou komínem, jeden z nich vyleze ven umazaný a druhej čistej. Který se půjde umejt? Ten čistej. Vidí špinavýho, myslí si, že je špinavej a jde se umejt. Zase omyl. Když dvojčata propadnou komínem, jak to, že jeden z nich vyleze ven čistej a druhý umazaný, co? Vidíš, to je Talmud. Ta Vídeň je divná. Taková blbost. To nepochopím. Tím bych si nebyl tak jistý. Chcete mi namluvit, že tahle divná osoba je smrťák? Ve Vídni je smrt ženská, což svědčí pro tohle město. Taková blbost. Tak rychle ven z Beleku, panstvo! A vemte sebou domácí zvířátka. Ty taky, Popelko. Jinak se vrátíš ke zlýmu strejčkovi. Tak pohyb, pohyb! Zvoní zvonec, blíží se tvůj konec. Hned se o to postarám, Milánku. A, maestro, přeji krásné jitro. Čaj nebo kávu? Pojďte. Můžu k vám být upřímná, že? Vždyť jste můj ochránce. Samozřejmě, madam. Nedivte se, můj milý. Nudím se k smrti. A takhle se něco dozvím. Himmlist například chodí každou sobotu do špitální uličky. Jenže ne za holkama, ale za... Meršmajerka ho tím má v hrsti. A za to i Himmlist musí jednou za týden... Ty Rusko, je maličké a hezoučké. Jedna z mých radostí v tomhle hnízdě. Pojďte. Co vidíte? Počkejte. Hrůza. Pořád máš plnou hubu řečí. A pak nic, lautr nic. Tak pohni, pohni. Nebo ti to fakt nejde? Jo. Srač. Slunko svítí, láska. Slunko svítí, láska volá. Britro Hitlere. Honem. Vstávat. Vstávej, můj malý umělče. Sestavil jsem ti pěkný kulturní program.
No. Co je? Chceš mě zabít? Nesnáším Valčík. Seru na Kaiserschmarrn. Zůstanu tady se marot. Chci být sám se svou návštěvou. Pohlavní styk, jo? Jo. Jak jsi šerevnej. Hned bych tě pomockala. Tenhle Hitler má ale chucpe. Co je chucpe, Šlonu? No, co je chucpe? Chucpe je, když někdo zabije otce a matku a žádá o polehčující okolnosti, protože je úplnej sirotek. Píšeš ve své knížce o Hitlerovi? Taky. O mně? Taky. Ovšem? Jo, ovšem. Takže vy jste ten malíř. Práce osvobozuje, pánové. A nepořádek je jed pro umělcovu estetskou duši. Pověz mi historku, Šlomo. Ano, jakou historku? To je fuk, jenom ne žádnou z Bible. Musím udělat už jenom přijímací zkoušku na Akademii krásných umění. Muzikanti, malíři a vegetariáni jsou... Židi. Židi? Vypadám tak? Dovolte. Podle stavby lebky patříte k arijskému typu, nezlobte se. Abyste věděl, jsme německý nacionalisti. Radikální. Jsme pro armádu. Každou sobotu střílíme na vídeňský parazity. Řádně stůj, pěkně do ramene, tady a zamířit na cíl. To byl ale tlustej Francouz. Totální válka. Byl to Žid. A pěkně mazané. Kamaráde Hitler. A na zdraví, pánové. Na zdraví. Pane Himmlischte, co je to za slečnu, co chodí ke Šlomovi na návštěvu? Pane Hitlere, já už světu vůbec nerozumím. Taková fešná, chudá, nevinná holka. Vy znáte tu slečnu? Jo. Naše milá slečna Grécka. Tak mladá a už je sirota. Jako já. Ten starý Žid ji očaroval. Jo, jinak se to nedá vysvětlit. Vždyť je to proti přírodě. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Černovlasý židovský chlapec číhá celé hodiny, satanskou radost ve tváři, na nic netušící dívku, kterou pak zhanobí svou nečistou židovskou krví a uloupí ji tak jejímu nešťastnému lidu. Vezměte si to, Hitlere, něco se naučíte. Do nevetr. Jo. Schönerer má něco do sebe, co? Schönerer! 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 Na zdraví. Thank you.
Pískej hezky nahlas, Himlište. Když pískáš, nemůžeš žrát. Když máš tak moc rád čerstvý maso, co? Hele, co tam stojí jak svatej na mostě? Kdo? No ten študent. Vtírá si už celý odpoledne sliny do vlasů. Už se mu lesknou jako psí kulky na slunci. Šéfová, už jsou vlastně hotový busty na Pichlerovy narozeniny? Ptá se, jestli jsou busty pro Pichlera už hotový. Hele, blázníš? To by dělá ty couro. Franci, můžeš pohnout tím svým líným zadkem? Já se před váma ale nesvlíknu. Slečno Grétko, co si o mě myslíte? Říkal jste, že si mě chcete nakreslit jako Evu. To jo, ale ne nahou Evu. Adam a Eva ale byli přece nahý, pane Hitlere, když je Bůh vyhnal z ráje. Rád bych ten motiv pojal alegoricky. Vidím v Adamovi a Evě árijce, kteří se vzdali čistoty krve a za to ztratili možnost být v ráji. No a potom zanikli v mísení ras. Rozumíte? Ani zamák. Každé zvíře se páří jen s jedincem svého druhu. Síkora se síkorou, pěnkava s pěnkavou, čáp s čápicí, polní myšák s polní myší, domácí myšák s domácí myší, vlk s vlčicí. Polní myšák s polní myší a domácí myšák s domácí myší? Tomu rozumím. Chcete mě vojet? Jak prosím? Vošukat, vopíchat, voprcat a voklátit. Zapomeňte, nejste můj typ. A kromě toho mám svý dny. Vidíte? Před Šlomem Herclem jste se ale svlíkla. Tak vy jste mě šmíroval? Víte, před kým jste se svlíkala? Před vrahem Ježíše Krista. Pozdrav Bůh, slečno Grétko. Pojďte přece k našemu stolu. Ale já už tu mám rande. Zůstaňte ještě, jen na jeden balčík. Prosím, vezměte si můžu. Znáte ty pán? Bible! Veselé verše, romantické žalmy. Jsou to vedle moudrých slov, páně. Pracuji každý den, ale sedmý den jeden páně. To bys neměl pracovat. Ne. Máš vyvést krásné děvče, dát si dobré pití a zanadávat si na císaře! Tohle přece není valčík. Německý ucho, německá dívko, nezapomeňte, že jste Němci. Má pravdu. Tak tančete jen německé tance. Bravo! No, ten si troufá. Přece jdeš s ním, slečno Grétko. Pohyb. Vy taky, pane Hitlere, pojďte. Totální sakra práce. Tak tohle to týden nepočká. Ani já nepočkám. Himliš jste. Něco není v pořádku. Nic není v pořádku. Wagner měl pravdu. Za všechno můžou Židi a cyklisti. Co máš proti cyklistům?
No tak přestaň. Koukni. Nejlepší boty na zkoušku. Chtěl jsem je vyleštit, ale v té tmě, v téhle díře jsem je natřel hnědým krémem. Jenže jsou černý a teď vypadají jako slepičí hovno. No tak, nebuď nervózní. Távni k čertu. Zhluboka se nadechni na tři černý vix na hnědej a protože černý vix je tmavší než hnědej vix, budou se boty blejskat jako nový. Proč jsem jenom s branou na Inu odcházel? No jo, proč? Proč vlastně? Všude jen špína. Smrad a šlendrián. Vidni, ty tavící kyblíku šemejdu. Kde mám kalhoty? Tady jsou. Takže ti radím. Vypij si kafíčko a uklidni se. A pak by se směl, to je moc důležitý, pak by se směl umej. A já ti přišiju knoflík. Abys nemusel s otevřeným poklopcem na akademii. Ach, bože. Rozlidni se po pokoji. Vím, že jsi rozmazlený maminčin mazánek, ale nad ponožkama v konvici na kafe by se směl zamyslet. Dneska to za tebe ještě uklidím. Ale od zítřka! Od zítřka si budeš uklízet sám. Richard Wagner byl taky umělec a já tvrdím, že si ponožky do konvice na kafe nedával. No pojď, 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 pojď. Jak vypadám? Trváš na tomhle roští? Něco proti? Vypadáš s tím jako hun. A hunu si tu neváš. Akademie umění je notoricky patriotická. Víš dobře, co je tu ve hře. Nechal jsem ho růst. A on vyrostl. Všichni velcí muži byli vyholení. Pojď sem. Bude lepší, když ti ho obříznu. No, ale drž. Varuju tě, Žide. Mlč. Dokonce i sám. Ježíš Kristus pod fousy něco ukrýval. Židé, vážím si tvých posluch. Až přijde můj čas, přiměřeně se ti odměním. Až budeš starý, najdu pro tebe čisté řešení. Vy jste se ale dal do pucu. Jdu na Akademii umění. Na zkoušku. Tak já vám budu držet palce. Naši budoucnost vidím v nejzářivějších barvách. Postarám se o vás. Německé děvče nemá pracovat. Jste celý pomatený. Myslím to vážně, Grétko. Vezmu si vás. Moje umělecká sláva bude zářit do celého světa z našeho vrchu, na kterém vystavím náš dům. K němuž žádný cizák nedojde. Ani Šlomo, ne? Hlavně ten. Tak na to zapomeňte. Miluju Šloma. Nikdo neumí vyprávět jako on. Čekáš na Hitlera? Tvá dobrota k tomu grafikovi hraničí s mateřským masochismem. Zmizte, Sindlové! Tohle akademie... V očích všemohoucího přece váží pohostinnost stejně jako... bohoslužba. Zákon je mé světlo.
ale musím říct, že ten Buran mi to neulehčuje, když se jim chci řídit. Jo, je línej, prospí celý dny a jen mě zneužívá. Bůh potřebuje člověka a taky člověk potřebuje člověka, ale ty jsi ze své lidskosti něco ztratil. Od té doby, co toho grafika obskakuješ jako matka. Mám o tebe starost. Gruber, Martin, Hartil Johan, Hildebrand Karl, kde jsem to přestal? Hitler Adolf. Ano, děkuji. Hitler Adolf. No, kde je Hitler Adolf? Tady, prosím. Ale tady není. Hildebrand Karl, Hiller Eduard, Kronenberg August, Mike Karl, Nepomuk Hans, Ogonia Walter. Mám o něj starost. Vždyť je to ještě dítě. Potenciální sebevrahy poznám na první pohled. Můj Bože! Co se děje? Můj život už nemá smysl. Co pak se stalo? Nikdo mě nemá rád. Ale máma, já, slyšíš? Slyšíš, já tě mám rád, jo? Tak pojď. Bezcitná bestie! Jo. Hele, nevyšlo to, co? Nevyšlo to? Sjelo to přímo jako blesk z čistého nebe a sežehlo to mou mladickou důvěru. Nevzali mě. Aha, a proč? Proč? Na to se přece nebudu ptát. Měl strach z mého talentu tenhle pan baron. Von Kropf nebo Schrott. Ne, von Hopp. Ty ho znáš? Jsi to jeho otec? Ano. A proč se mnou Hitler nepřišel osobně? Chlapec je tak plachý. Hitler Adolf. Narozený 20. dubna 1889 v Branau na Inu Horní Rakousy. Němec katolík, otec CK vrchní oficiál. No já už jsem odešel do penze. Tady se píše. Málo hlav. Výsledek zkušební kresba nedostatečná. Rozhodnutí bylo naprosto jednohlasné. No, tak mi ukažte ty své práce. Beznadějné, mladý muži. Tak to už bylo podruhé. Mazalové. Radši bych umřel. Ale co je na tom tak špatného? Zrádci? Co? Díka v mých zádech. Je to světové spiknutí synu Sionu. Věříš s tímhle Kropfem v jednom pytli. Zosnoval si nechutný komplot, abys mi překazil výstup výšinám slávy. Měl jsem to vědět, ale byl jsem tak naivní. Pěkně jste si to
s tím semínským baronem vymysleli, žide! Zneužil si mé důvěry, vydával se za mého otce, abys mě u rektora znemožnil. Naše zady pevně semknout! Drž hubu, Adolfe. Brzo zavolají! Přestaň! Hlerovi prapory! Na barikáda! Odtrž si to! Vstávat, panstvo! Je jako žok. Pán Bůh stvořil den pro vás, pro všecky. Tím bych si nebyl tak jistý. Ale princezna už taky spadla z hrášku. Koukej, Grécko, ať se něco naučíš. To je hold život. Někdo je řezník a jiný jde na porážku. Nemám pravdu, šéfová? Koukej. Už je zase docela klidný. Co mi rektor řekl, když jsem prosil o vysvětlení? Z mých kreseb je prý zcela zjevné, že moje schopnosti vůbec netkví v malířství, ale v architektuře. Nejdřív nemohl uvěřit, že jsem dosud nechodil na stavařinu, ani že jsem se nevzdělával v architektuře. Ale Hitler, vždyť jsem byl u toho. Dokonce natřít kuchyňskou zeď by vám měli zakázat. Šlom, musíš všechno hned podělat. Už jsem se viděl jako stavitel. V Berlíně vypsali soutěž na novou operu. Jenže na to potřebuješ mít vysokou. Ale co? S proudem plavou jenom leklý ryby. Co si to tam čmáráš? Hele, Hitlere, potom ti nic není. Nepleč se do toho. To je můj boj. Běda, jestli píšeš něco o mě. Zlomím ti vas, jestli se někdo dozví o mém nezdaru na umělecké akademii. Ne, můžeš být úplně klidný. Nikomu to nikdy nepovím. Šlomo, mám hlad. A jsem Švorc. Nemohl bys mi třeba... Ne, Hitlere, to bych nemohl. Jdi makat, vydělávej si prachy jako jiní lidi. Nebo jdi žebrat, prosím. Ale nenech se od nikoho živit. Já tě prokouknul. Čekáš tady na Grétku. Chceš tu čistou, nevinnou bytost svést. A proto se mě chceš zbavit. Ale jedno ti povím. Se mnou nepočítej. Hele, koukni na toho ptáka. Bude tě hřát v příšerný vídeňský zimě. Díky. Píšeš v té svý knížce taky o Ježíšovi? Jo, i o něm. A co píšeš o Ježíšovi? No, co asi, že ho miluju. A proč si ho teda zabil? Já? Kdo tě nakazil takovýma myšlenkama? Stůjte! Stát! Zastav se, ty lumpe! Hitler je mladej a blbej. Neber ho vážně. A co evangelisti? A bože, sběratelé drbu. Co ti vědí? Houby vědí, protože u toho nebyli. Víš? Ale já jo. Vyprávěj mi to.
I když lžeš. Jasně, že lžu. Už jako malý kluk jsem byl nejlepší lhář v Budapešti. Povím ti o své nejslavnější lži. Mýmu tátovi zachránila duši. Bylo to v roce 1848 v Budapešti, když kozáci přepadli město. Pozabíjeli všecko. Všecko, co se hejbalo. Já se schoval. Byl jsem prcek. Do sudu. A všechno jsem viděl. Jeden kozák máchnul šavlí a zahnal mámu do kouta na zadním dvorku. Právě se jí chystal setnout, když v tom vyletěl táta ze svého úkrytu, strhnul toho kozáka ze sedla a praštil jim o zeď. Jo, kozák byl mrtvej. Táta pomohl mámě vstát. Mě vytáhnul ze sudu a padli jsme si šťastně do náručí. Jo, ani slovo z toho není pravda. Ale pravda je, že táta chtěl dobít ten krásný zimní palác Sankt Petersburgu, aby rozbil hlavu zlému carovi o mramorovou zeď. Jo. Jenže bráchové mi uvěřili a řekli to žandárům. Ti mě vyslechli a já jim řekl pravdu. Jo. No, ti žandáři otáhli mýho tátu na revír a nutili ho, aby promluvil. Seděl jsem naproti, horkou čokoládu před sebou. Žandáři řekli, no tak dělej, pověs nám o plánech atentátu na cara, jak nám řekl tady tvůj synáček. Táta se klidně podíval na žandára. Jo, ten malý kluk vám řekl pravdu. No a protože car tu není, rozbiju teď hlavy o zeď vám. Táta vstal a vrnul se na žandáry. Jo, je to tak. Potom horda žandárů vtrhla do té izby a ubili tátu mě před očima. Viděl jsem, jak ležel schoulený jako malý uzlíček v rohu. Jak si chránil svoje rozbitý brejle před dopadajícími ranami gumovým obuškem, chápeš to? Jak mu krev stékala po holé lebce. A pak vypustil duši. Tak se stalo, že jednou pro změnu umřel táta pro svého syna. Grétko! Nejradši bych je všecky otrávil jako hmyz. Oj, vyhladil. A z čeho bysme asi pak žili, chytráku? Hej, mi trošku mozkem. Jako kráva ocasem. Co máme dneska za denej myšce? Ne, už zase šéfová. Hele, pěkně na pochodu a pořádně se umej, jo? Grétko, pojď už konečně dolů, ty couro! Pomozte chudýmu mrzákovi. Díky. Pomozte chudýmu mrzákovi, oběti byrokracie. Mami, proč má ten chlap jenom jednu nohu? Kvůli ty gojice? Ne, Lobkovici, brečel jsem, protože si tak krásně hrál. Jo. Hrál si jako bůh. Šlo mu?
Ty si myslíš, že jsi Šlomo. A já si myslím, že jsem Bůh. Možná máme oba pravdu. Pomozte mrzákovi, co bránil vlast. Pomozte. Tak, Marie, já už tak línej. Dobrý den, pane Hitlere. Koukáte jako žebrák do mošny. Víte velmi dobře, že jste pozadu s Činží. Čekám na ně jako slepice na flus. Proč ta přísnost? Pan Hitler dostane stipendium, určitě vám nájem zaplatí. Ale ne, tak stipendium. Ano, milost paní. Jako úplnému sirotkovi mi náleží podpora. Všecko vám zaplatím i z úroku. To taky doufám, jo? Jdeme. Ke zpovědi, slečno. Hlavu vzhůru, chlapče. Jo, i žebrat je třeba se naučit. No jo, věř mi, to není nic pro tebe. Proč to neskusíš s tím, co umíš? Proč nemaluješ pohlednice jako suvenýry? Mohl bych je prodávat a o zisk bychom se podělili. Tak. Ty pláčeš? Nesmysl. Já nikdy. Dokonce i na pohřbu mámy jsem tlačil a tlačil. A ani jedna slza. Nic. Jo, tlačit nepomůže. Opravdový slzy se prolévají v noci. Dojemné. Mohl bys mi to ukázat? Tak myslí na něco smutného, ne? Co tvoje nebožka matka? No tak, zavři oči, Hitlere, a představ si jí mrtvou v rakvi. Co přesně vidíš? No, vidím jí mrtvou v rakvi. A co má na sobě? Dirndl. Přestaň se chechtat, jo? Jaká je v obličeji? Jako sejr. Aha. Vidíš ji teď? Jo. Taky něco pověz, cokoliv. Co jsi chtěl vždycky říct? Nikdy jsi nepřišla na to, když jsem ti lhal. Nikdy jsi nevšimla, když jsem ti ukradl peníze z kabelky. Nikdy jsi netušila, že jsem tě pozoroval klíčovou dírkou při koupání. Aha. Myslíš si, že jsem hloupý? Že jsi mě bezmezně poctivému árici nadřazený? Oplétáš nejhorším lichocením mého zdravého ducha a svádíš mě k hříchu. Ty věčná pijavice na zdravém těle národa! Z mlžného oparu tvých frází se vynuzuje škledivá maska židovství! Dobrý den, slečno Grétko. Ta nová blůzka vám ale báječně sluší. Vím moc dobře, kam se koukáte. Nejdete dneska do akademie? Ne, dnes budu pracovat v plenéru. Nakreslím kostel svatého Michala. Pojďte se mnou. Opravdu? Koukněte, pane Hitlere. Takovejhle obraz byste měl namalovat. Vychutnávejte si tuhle architekturu. Vzávejte do sebe doslova tenhle nádherný barokní sloh. Tady vidíte? Slavný morový sloup. A prosím, povšimněte si svatého Šebestiána se šípy. Vídeň, město valčíku a město umění. S nádhernými stavbami, kamennými svědky zářivých staletí. Střeste se z vrhlého mámení moderny.
Ano, ani vy jako mladý člověk byste se neměla uzavírat studiu antiky, neboť v boji, který dnes zuří, jde o vysoké cíle. Skvělá germánská kultura bojuje o své bytí. Spojuje v sobě tisíciletí a zahrnuje do sebe řeky a římanství. Koukněte, to je náhoda. Kukuřice a pološero. To je skutečně váš obraz. Musíte být velmi dobrý malíř, když se už teď vystavují vaše obrazy. Nechtěl jsem se obrazu nejdřív zbavit, ale pan Rosenthal tak strašně moc škemral, že jsem neměl to srdce ho odmítnout. Mohl jsem ale žádat mnohem víc než 50 korun, které mi za něj dal. No výborně. Můžete namalovat nový. Ne, nikdy bych nemaloval stejný obraz dvakrát. To dělají jen fušéři. Jak vidím, pan je malíř. Jo, a moc dobrý. Pan Hitler studuje na umělecké akademii. Můj muž si nechal tenhle obrázek vnutit za 2 koruny od Šloma Herzla. Prosím za prominutí, jestli jsem vám zkazila dobrý vkus. Kolik jste toho už prodal? Umění jde na dračku jako teplý housky, dneska například 20. Kolik? No, 15. Ani jeden jediný, můj milý. Mladý Hitler je mezek. Samé kostely. Těšila jsem se na kreslení venku. A vy kopírujete kostel podle pohledu. To bych uměla taky. Ale co? Na kostelech mi nesejde. To je jen chlebovka. Šlomo to prodá a já můžu zaplatit nájem. Já myslela, že kreslíte kostel pro uměleckou akademii. Ten starý prďola vám o mě něco vyprávěl? Ne, a proč? Povězte mi pravdu, slečno Grétko. Jste dneska divnej, Hitlere. Chci pro vás jen to nejlepší. Když já nevím. Takže vám o mě přece jen vyprávěl. Ne, vyprávěl mi jednu moc smutnou historii. Ten s těmi svými věčnými historkami. Ta odporná kreatura vás obestřela sítí, ze které sama cestu zpátky nenajdete. Ten žid vás svými příběhy infikoval a jste na něm úplně závislá. Jsem možná mladá, ale ne blbá. Staráte se o toho chlapce jako o syna, kterého jste neměl. Není vám zrovna vděčný. Odpusťte mi zvědavost, ale jaký to je? Jaké je co? No, umří. Jako byste to nevěděl. Člověk umírá v den zrození. Každá odloupnutá šupinka kůže, každý vypadlý vlas, každé zapomenuté jméno je denodenní malá smrt. Velká není o moc jiná. Nebojujte proti ní, to vám radím. Poddejte se jí. Bolí to. No, je to spíš jako narození. Když se nevzpíráte, jde to lehko. Prostě vklouznete do jiného světa. A kdy přijdu na řadu? No, je čas odejít a je také čas tančit. Nepracuju podle abecedy. Dneska nemám žádného Herzla. Půjdete přesto se mnou? Mám pro vás překvapení. A jaký? Napadlo mě, že by vás potěšilo, kdybych vás vyvedl na velký Wagnerův opus Rienzi. Co vy na to? Beze srandy? Vy mě vážně vezmete do opery? Pod jednou podmínkou. Musíte mi slíbit, že nepůjdete za Šlomem. Jen abyste mi dokázala, že na něm opravdu nejste závislá. Slibujete?
Lobkovici. O, bože, kdo a kolik jich bylo? 99. Proč zrovna 99? Kdybych řekl 100, mrmlal bys, že zase přeháním. Ale co ty bestie je provedli. Miluj své nepřátele jako sebe sama. Pojď, Lobkovici, pomůžu ti. Himlište! Tady. Ven, klišťáci, i když je víkend. Stávej, Hitlere, už je moc pozdě a je taky šábez. Včera jsem prodal pár tvých obrázků. Tady máš svůj podíl. Je zde projít, dělej si, co chceš, čekám návštěvu. To je všecko? Kolik jsi jich prodal? 3. Lžeš? 1. Mám tě. Proč mi teda dáváš 3 koruny? Protože se tě chci konečně zbavit, oblíkni se a vypadni. Tak dobře. Budu pryč, až se ta dáma objeví. Jestli se objeví. Co to má znamenat? Šlomo, co je felácio? Prosím pěkně. Bav se dobře. Šlomo, mezi náma, je tahle ta soulož skutečnost? Jak myslíš skutečnost? V Linci mi vikář řekl, že prý je. A co je? Řekl mi pozor. Ve Vídni to skutečně dělají. Dělají co? No vždyť přece víš. Chlapi a ženský spolu. Jako psi. Ne jako psi, Adolfe. Ne ve Vídni. Ještě jednou mi řekni, Adolfe, a ukážu ti. Je to hezké? No, jak kdy. Lidi se množí. Adolfe. Je to hřích. Není. Lidská radost je boží radost. V malých dávkách. V Branau na Inu jsem viděl v létě ženskou, která si sušila holý zadek v pološeru. Zvedla nohu a viděl jsem její klín. Byl černý jako noc. Kde máš Grétku, Šlomo? Ty víš, proč Grétka nepřijde. Je to tak? Ne. Jsi velmi mizerný herec. Měl bys jít do politiky. Myslíš to vážně? Jo. Musíš si zlepšit gramatiku. Musíš brát lekce v rétorice. Věř mi. Masa je jako ženská. Musíš se jí dvořit, musíš jí lichotit. Musíš jí nabídnout něco, co se jí líbí. Aby se ti podvolila. Nejzácnější zázračné dílo, všechno. Tady, jenom se koukněte na ty báječné, jedinečné ilustrace. Jo, podívejte se. Tady vidíte útěk Židů z Egypta. Pronásleduje je faraonová armáda. Jo, tady to můžete jasně a názorně vidět. Tady se rozdělují vody Rudého moře. Mělo to Židy zachránit a pronásledovatele strhnout navždycky a na věky do hlubin zatracení. 30 000 Egypťanů na cestě do pekla. Počátek a konec světa.
všecko v jednom svazku. Jak unikli zániku, se dozvíte tady jen za kačku 50. Ve Vídni musí chudý řemeslník v sobotu odpoledne žebrat, aby zhodnotil práci svých rukou. A u koho? U židovského obchodníka z Návidně. Najít na talíři věci, které dokonce i na jatkách vyhodili do odpadu. Hele, co to zase meleš za blbosti? Sráči rožralá. Největší část tisku je v jejich rukou. A velký kapitál je v židovských rukou. A Židi všude šíří terorismus tak hrozný, že si ho ani nelze vymyslet. No tak. Hele, co se zase tak klepeš? A ty? Co tak pitomně koukáš? V naší vlasti jde hlavně o vysvobození lidu. Jsi starý osel, Šlomo. Jsem osel, protože jsem tvůj přítel? Nebo jsem tvůj přítel, protože jsem osel? Mě nic nenamluvíš. Ten grafik ti přebral Gojku a ty si toho hada ještě hřeješ na prsou. Který na venkově vládne? Rozpoutali právě Židi, přátelé. Tak už jim konečně zatměme tipec, kamarádi. Ožením se s vámi. Moje sláva umělcová bude zářit na svět z vrcholků, na nich vystavím náš dům. Máš pravdu, Lobkovici. Jsem zatracený osel. A děje se mi tak právem. Když se já ošklivej starý kozel zamiluju do dítěte. Nesmíš mi umřít. Jsem na vás hrdý, slečno Grétku. Ruku byste mi měl políbit, ne olíznout. Řečičky, tenhle večer si zasloužíte. Děláte mi dneska velkou radost. Jste silné, nádherné děvče, které drží slovo. Vpravdě německá ctnost. Kolarienzi. Jako nějaký blištivý paprsek světla se zjeví mezi svým pokleslým, zvrhlým lidem, který osvobodí a spasí. Překrásný a také na nejvýš tragický příběh. A co se s ním stalo? Byl svým vlastním lidem svržen a usmrcen. Proč? Proč? Protože Povol géniovu povahu nikdy nepochopí. Don, vetr. Hitlere, prosím vás. V chrámu umění vládne posvátné ticho.
jak se máš, Gretko? Ještě se na mě zlobíš, Šlomo. Já? Proč vy Židi vždycky odpovídáte otázkou? Proč bychom neměli odpovídat otázkou, co? Chyběla si mi, holubičko. Tolik se před tebou stydím. Ale vždyť se nemusíš stydět. Teď to napíšeš do svý knížky. Jo, a co? No co, že jsem tě zradila. Jako Jidáš Krista. Jenže my Židi nevěříme na nový zákon. Hitlere, to je kýč. A ještě k tomu příšernej. Ale tohle? Tohle se ti bude líbit. Získejte si moc nad druhými lidmi. Úspěch zaručen. Už nechci být malířem. To byl jenom taktický trik pro hlupáky. Chci něco úplně jiného. Například? Svět. Cože? Celý svět? Jo. Anglii i s teplouši. A Rusko i s mužiky. Chci je mít všechny. Měj rozum. Adolfe, uvědom si, jak různý jsou všechny národy. Blbost! Budu tam stát s velkým bičem v ruce a zaženu všechny ty lidi až na samotný konec světa. Pěkně v zadách se budou mačkat až na kraj. Svět je kulatý, Adolfe. Nemá konec. Ani kraj. Tohle změníme! Všichni budou viset z kraje světa. A já jim budu šlapat na prsty, a oni hopla, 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 budou věštět a padat dolů. Co tomu říkáš? Jestli napíšeš jediné slovo o našem důvěrném rozhovoru do své knížky, pak Židě chcípni a už s tebou nikdy nepromluvím. Ani tehdy, až rozsypu tvůj popel do všech stran. Život je vcelku nevyléčitelná nemoc. Kávu? Rád. Káva decimuje mozkové buňky a vyvolává křečové žíly. Musím říct, že obdivuju vaši odvahu. To se mi právě na Vídni líbí. Tíha nikotinu, jež visí v salonech a kavárnách. Připíšete knihu? Jo, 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 pokouším se. O čem pak je? O vás. Jak se jmenuje ta kniha? Můj boj. Se smrtí? A kdo vyhraje? No, láska. Láska je silnější než smrt? To jsem ještě neslyšela. Omluvte mě. Zvoní zvonec, blíží se tvůj konec.
Mám ještě schůzku. S jistým mazaným chlápkem z Waldviertlu. Jeho láska nebyla očividně dost silná. Ráda jsem si s vámi povídala, pánové. Zavřete oči. Teď budu počítat do 10. 1. Vaše hlava je čím dál lehčí. 2. Váš dech se zpomaluje. 3. Už necítíte nohy. 3. Vlasů, Grétko, kape zdravé lidové cítění. Vyvaruj se odteď až na věky věků všeho pokušení rasové pohany. Zvláště pak s tím Židem Šlomem. Vyvaruju se. Sesty! Neměl jsem chodit. Přísahej, že už nikdy za tím Židem Šlomem nepůjdeš. Přísahám. A teď svlíkni se. A Šlomo? Co ti chybí, Heinrichu? No. Ženská s obrovskýma kozama. A šťavnatou mindou. Taková, co si tě veme pěkně do prádla. Pánové, v mindě bych mohl i bydlet. Jen kdybych nějakou... Jenže nemáš. Ale mám pár kamarádů na střílení kryz. To je zatracně dobrý nápad. Boj začíná, kamarádi. Ode dneška se bude střílet na něco docela jiného. Do nebete. Musíme se proti židovskému spiknutí zorganizovat. Založíme pangermánskou domobranu. Jasně. Sieghail! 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 Zhůru na parazity! Je to ale stará vážně smrtka. Smrtka. Nebo jeden z dunajských debilů, jako si ty. Je to, co říká. Stejně jako já. Tohle město je plný lidí, kteří nejsou to, co jsou. Jo, ale kdo je to? Lobkovici. Já mám strach. Varoval jsem tě. Hercle! Zklamal jste mě, Hercle. Pozvala jsem vás jako hosta, abyste mě okradl. A proč? Jen abyste si zachránil ubohý život. Láska prý je silnější než já.
A když jde do tuhýho, máte plný kalhoty. Myslel jste si, že když necháte tu kartičku zmizet, budete nesmrtelný? Nebyla to moje karta. No a čí pak? Ale to... to nemůžu říct. Jsem s ní. Je pryč. Hitler? Jo. Nechcete přece vážně tvrdit, že toho hnusáka milujete? Nikdo, dokonce ani váš přítel, nemůže Hitlera vystát. Svaté písmo říká, že bychom měli milovat nepřítele jako sebe sama. Hitler není můj nepřítel. Ne, je jenom moc mladý. A taky blbej. Vždyť, co já vím, co z Hitlera bude? Možná přece jen spravedlivý. A možná taky je to právě můj úkol, aby se jim stal. A co, když to bude zločinec? Bude to i vaše vina. Jo, ale proč to neskusit? Zítřek je jiný slovo pro naději. Fajn. Takže jste prodloužil Hitlerův bídný život o pár dní. Je to to, co jste chtěl? Možná je to smysl básnění. Ukecat smrt a pozdržet ji. Jste si jistý, že jste chtěl zachránit jeho? Příště bude něco jiného než trocha soli do kříže! Zatracená hovědi! No tak, co je Felácie? Hanzi! Zametl jsi podlahu? Ne. Zalátal jsi mi ponožky? Ne. Vyžehlil kalhoty? Ne. Přečetl jsi s lidového pozorovatele? Jo. Vy zatracený židi uděláte z každého cikánského prdu kázání. Ohol mě. Hitlere, zneužíváš mou lidskost, nejsem ani tvůj sluha, ani tvoje chůva. Buď se polepšíš, nebo odsud vyletíš. V posledních týdnech jsi osvojil pár nejhorších zlozvyků, jak od Němců, tak i od Židů. Když už teda nepracuješ, aspoň se něco nauč, například si pořádně vytírat prdel. Dovednost, kterou tě tvá nebožka matka očividně opomněla naučit. Dej si pozor, nebo si tě objednám k večeři. Ještě jednou hodíš svatou Bibli po mým milovaným ptákovi a proříznu ti to tvoje pohanský hrdlo. Jak myslíš? Aspoň teď víme, kde stojíme. Myslel jsem, že jsme přátelé. Jo. Ještě krok a zakroutím jí krkem. Ne, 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 prosím. Vyhrál jsi. Míra se naplnila, Žide. Pros o odpuštění. Vy tu prsku pryč. Jedna, dva, tři. Himli jste! Už se to nikdy nestane, Mici. To ti slibuji. Vyhodím tu zrůdu na vzduch. Obžalovanému se klade za vinu, že se choval... nemorálně. Nemorálně. A asociálně. A asociálně vůči nezletilé oběti. Obvinují ho... ctihodní občané. Ctihodní občané. Chudák kluk. Naprosto bezbraný. Pořád znova. Bez skrupulí. A hanobení rasy. Jméno pachatele?
Jak mi má být? Co? Špatně. Choval jsem se k mladému Hitlerovi jako k synovi. Mohlo to dopadnout ještě hůř. Jak to mohlo dopadnout ještě hůř? Popletl Gréci hlavu. Ale co? Mohlo to dopadnout mnohem hůř. Co to tady meleš? Člověk, o kterého jsem se staral jako o syna, mě přivede do vězení. Děvče, které miluju, svede a donutí, aby proti mě vypovídala. Tak mi pověz, jak to mohlo dopadnout ještě hůř. Mohlo se to stát klidně mně? No jo. No, tak se ještě posilněte. Brioškový rohlík, čerstvý spece, máslo, marmeláda, med z lipového květu, čerstvě vylisovaný pomerančový džus, dvě volská oka, tafe olet, olet. Prosím, pánové. Co ode mě chcete? Dílo, jež mistr dokončil. Bez pochyby mistrovské dílo, tvou knížku, co sporodil. Tak, kde je? Kde je co? Tvoje mistrovský dílo. Můj boj. Opravdu ho ještě nemám hotový. Když to dobře půjde, o čemž pochybuju, mohl bych dodat něco ke čtení až za pár měsíců. Šlomo. Ano. Kde to je? Ty myslíš, kde se píše tvá stehna, jsou jako klenoty. Tvé prsy jak poháry kulaté, z nichž teče sladké mléko. Ať si tvůj fotr strká svůj smradlavý vocas do císařsko-královský smradlavý díry tvý schnilý matky. Tak kde to je? Jenom klid, Grétko. Malička je netrpělivá. Nech si to vysvětlit. Jo, výklady vy milujete, Židi, co? Bylo by praktičtější, kdybys nám tu knížku dal. Rádi bychom si tvoje dílo prostudovali, než ho předáme potomstvu. Dal jsem na tvou radu a šel jsem do politiky. Jelikož mě prozřetelnost vyvolila, abych svůj život věnoval veřejnosti, musím dbát na svou pověst a zabránit falešným pojetím. Ty jsi v tom svém takzvaném deníku učinil jednu, dvě narážky. 10! O mně jako budiš k ničemu. V tvé nenapodobitelné próze je popsáno několik mých nedostatků. Zkreslování dějin je legitimní trik. Ale v mém případě, na počátku mé nové kariéry, by mohlo dojít k nedorozumění mezi masami. Jejich spolupráci na neštěstí potřebuji. Nechápej mě špatně, Šlomo. Nejde, Bože, chraň o to tvoje mistrovské dílo cenzurovat. Ale kdybys byl tak hodný a nechal nás nahlédnout do manuskriptu, mohlo by nás to možná inspirovat k pár drobným editorským poznámkám, které by, pokud by to bylo nutné, 1 nebo 2... 20! ...falešné dojmy korigovaly. Tak kde je ta blbá knížka? Proč té bestii nedáš tu knížku, aby nám už konečně dala pokoj? Hitler si nedá pokoj nikdy. Tohle ale nedopadne dobře. A jestli neumřeli, žijí tam dodnes. Kam se chystáš? Do Německa.
S Hitlerem a ostatníma. Je nás už přes 40. Náš boj vzplane jako požár. Nikdo nás už nemůže zadržet a naši domobranu bude podporovat penězi spousta ctihodných lidí. Lidí, kteří touží po pořádku. Tak hele, nikam nepůjdeš. Jinak tě udám policajtům za ty tvý malý chlapečky. A pak ještě uvidíme, kdo tu przní děcka, jasný? Šéfová. Kamarádi, vrátíme úder. Musíme tu knížku najít, než odsud vypadneme. A až tyhle krysy vykouříme, přehrabeme tu každý milimetr. Konečně, ať ten cvičík někdo vyčistí. Kdyby si ji strčil do tlustého střeva. Vymlátíme ji z něj. Spalte si věci, Vágusové. Můžete jít. Panu Hitlerovi a jeho snoubence byste měli poděkovat. Fajn lidi. Povedlo se mu malýho France přimět, aby oznámení proti vám stáhl. Ale prasečkáře, tu rádi nemáme. Honem, žádná zima není. Vylez nahoru. No tak dělej, pohni sebou. Dělej! Slyšel jsem, že máš svou knížku přece jen u sebe, Herclíčku. Škoda. Můj boj je dobrý titul. Sežral jsem ji. Knížka je pryč, problém je pryč. To není. Proč ne? Ty jsi problém. Ta knížka je v tvé hlavě. Co jen mám s tebou dělat, Šlomo? Kdybys měl tetování, mohli bychom z tebe udělat stínítko na lampu. To byl jen vtip. Vezmu si tě sebou do Mnichova. Jako talisman. Hitlere! Prosím, provientu na cestu, se neuškodí, ne? Hra končí, Hitlere. Dolů jdeme. Finita la komedia. Slyšeli jste to? Debilové. Jeden chce být bůh a druhý smrt. A třetí mě miluje. Umřu smíchy. Smrtku naučíme řemeslu sami. Začátek báječného kamarádství. Himmlište, zatknout! Bravo, pane Hitlere! A teď je čas se rozloučit. 5 let bídy a nouze mi toto fajácké město připravilo. 5 let
V nich jsem se musel živit. Nejdřív jako nádení. Zadržte! A pak jako drobný malý. Povím ti vtip. Dva vrazy visí na kříži. Jeden furt stejná a druhý se zeptá. Bolí to? Někdy se směju. Ale tomu času mého vídeňského utrpení děkuji za to, že mi opět vrátil můj drahý národ. A že mě naučil rozlišovat mezi oběťmi a jejich soudce! Heinrichu! Pojďte si pro mě! Pane Hitlere! Tak kde jste? A kde jste vy? Pane Hitlere! Himmli jste! Jsi nenapravitelný optimista. Vyjít oči z pěkla a popram! Vysmívali se... Ven ho vstupu na dvůr! V noci jsem měl sen. Kolem šestý mě zbudili na čaj, sádlo a pečivo. Pak snídaně, čtyři chody, následně trhanec. Oběd osm chodů, následně trhanec. Siesta s jednohubkami, o pátý sendvič a sacherdort. Večeře deset chodů, následně trhanec. Supé kolem desátý, kaviár beluga, humr po americku. A na noc pak horký mlíko s mozartovýma koulema. A teď mi nedají šanci se vysrat. V českém znění Matouš Ruml, Petr Pospíchal, Lucie Vondráčková, Jiří Hromada, Libor Terš, Dana Sislová, Radana Hermanová, Zbyšek Horák, Martin Zahálka, Zdeněk Mahdal, Michal Holán, Ladislav Cigánek, Bohdan Tůma, Filip Švarc, Kateřina Sajdlová, Jindřich Žampa, Vladimír Brabec a další. Překlad Jiří Pondělíček, zvuk Miloš Vrána, Michal Vašica, produkce Leoš Lanči, dialogy a režie Jiří Balcárek. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.